Hubert! Cože, nepřišly gumičky? A to mi říkáte teďka, když jsem nechal udělat nálep, dejte mi hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Dejte mi hybrise. Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mrčí? Tak to je konec. Z toho mě může dostat už jenom Staník. Zavolejte mi Staníka. Zdrav, Huberte. Dneska se nám povedl zvlášť vynikající nálev. Všecko vylít. No to mi neříkej, Huberta. Vždycky si ho měl tak rád. Nepřišly gumičky. Cože? Ano. Nepřišly gumičky. Staníku, jsem na dně. Z toho mě můžeš dostat už jenom ty, Staníku. To znamená všechno. Všecko vylít. Rád tě z toho dostanu, Huberte. Čím mám začít? Začni šotkem. To prášku, jo, nech to vejt. Jo. Ne. Zkus Donalda. Ne. Co, Čulibrk? Čulibrk to neznám. Hubert, no, Čulibrka jsem ti ještě nedělal. Tak to si teda pošmákneš. Co to děláš to? Tak, to je zatím to nejhorší, co jsem o tebe viděl. To je všecko, co máš? A pak už jenom bozembou. Tak s tebou flákni. Ale Huberte, to už nejde. Huberte, ušetři mě toho. Milí rekreanti, právě jste viděli, že pan Kaiser už má taky léta. A proto jsme se rozhodli udělat takový konkurs na Staníka. Kdo by teď tady provedl velice hezky? Ale vy se hlásíte rovnou. No tak pojďte. Pojďte mezi nás, dobrý den. Ano. Dovidíte to. Dobrý den. Tak se vem tu záštěru. Já to s vámi myslím dobře. No jo, pojďte to. Ale my s tebou ne. Já to s vámi myslím dobře. Jo, dobrý jste hrdina, tebe zlatý. Vemte si tady tuhle, to se vemte taky. To už nemusím dělat. A uděláme rovnou od začátku. Uděláme to začátek, od doma bude napovídat ty texty, jo? Ano, v pořádku. Tak. Tak pojďte dozadu takhle, hezky, on pas pajka zada vede. Tak. Úterý. Držte mi palce. Jo, držím. Hubert. Cože, nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálep, dejte mi hrachovou. Hrachova, dejte mi hybrise. A co na to počítat, že mlčí? Zavolejte Staníka. Buď zdráv, Huberte. Buď zdráv, Huberte. Buď zdráv, Staní. Dneska se nám povedl zvlášť vynikající nálev. Dneska se nám povedl zvlášť vypečený nálev. Všecko, milý. Nepřišly gumičky. Ono to nepřišlo. Nechlasej to. Dej to sem takhle. Tak začni šotkem. Šotkem. Ona povídá. No. Ne. Zkus Donalda. Taky ne. Co Čulibrk? Co Čulibrk? Ne, co? Čulibrka neznám. Čulibrk. No. Ne, to byl Donald. Donald, to je takhle. No, tohle no. Ne, takhle. Jako zrcátko. No. Ale ne, na sekundu. Pindura, ne, toho si schovej, ale to nás nezajímá. To je atrapa. Tak rovnou vozem bohu. Tak daj, ale tak se mu flátně je to. No. Málo. Výborně, ano. Vypadni. No bravo. Bravo. Tak děkujeme, to bylo mimořádný. Ježiš moja, člověče teda. No to dá, já vám řeknu, že jste skvělej.
Jo, vůbec ne. Prý si ho máme vzít celou do Prahy. Jenom vypojte, takhle. Ať máte památku na nás. Abyste viděli, já jsem si poslal. No. Tak šup. No. Vážení pánové, já bych vám řekl, abyste si mě nebrali do... Dobrý. No, na to výbor, děkujeme. Tak asi na stole, ahoj. Ahoj, Staníku. Výborně, Staníku. Dobrý, takže kdykoliv to bude. Dobrý, takže si pak řekneme a vždycky přijedete, jo, přijedeš a uděláš ten ozembou za mě, jo? No, no to tak jo. Konečně. Dobrý. Dablera. Tak, dobrý. Tak jo, a my zkusíme ještě poslední. Jdeš po schodech! My to dohrajeme, no, my to ještě dohrajeme. Tak čau. No, prosím, no, dobré, dobré. Takže máme, přátelé, už pátek. Kubrt, cože, gubičky přišly? No tak, zavolejte mi Staníka, ten bude mít radost. Staníko. Já to mám nahraný. Kde jsi, Staníko? Staníko. Buď zdrav, Kubrte. Dneska mám obzvlášť chutný nálev. Dal jsem ho vylej. Ty jsi dal vylej nálev? No. Právě jsem ti chtěl říct, že gumičky přišly. No to mi neříkej, Kubrta. No, ano. Aha, tak čím mám začít? Ty už ne, Staníku. Ne. Šotka převezme Hrachová, Donalda Hivris, Čulibrka si udělám sám. A ty máš padáka. Zlatýho. Děravýho debile.